1991, to je taková ta trikolora, ten jednoduchý design ještě. A nově postavený vůz, který postavil pro tuto sezonu posádka ze Šipavy Václav Andrle a Jan Andrle. Zeptám se, jak se vám byly ty rychlostní zkoušky. Jste spokojení s pořadateli? Ne, spokojení. Bylo to teda náročný, oproti Šumavě, ale bylo to hezký. Pěkný hulky, krásný auta. Ty se všude vlastně nejpěstuje. Teda operace generace Škodovek budou střídat. Teď rozdělím opět.